docela odbornou otázku, v čem ten projekt Galileo je prospěšný například České republice. Já jsem si myslel, že úplně detailů bych nechtěl. Opírá se tento systém o vysoce přesný určování polohy toho, kdo má, jak se říká, v držení odpovídající pozemní přístroj. Vy to většinou znáte třeba z aut navigace, ale jinak samozřejmě to je trošku jenom jako bižuterie, ty navigace v autě, ale jinak se jedná o celý systém třeba bezpečnostních služeb, záchranných systémů a tak dále. To je, bych řekl, dlouhodobé přání lidí a společnosti, aby co nejlépe byla schopná určovat polohu. Se zpřesněním polohy, kde se objekt nachází, například v dopravě, je možné zvyšovat jaksi toky, hustoty, inteligentní dopravu, protože všechny sítě jsou přetížené, ale má to vliv i do bankovnicí, protože součástí třeba Galileo systému je precizní etalon, prostě zatím nejlepší na světě a v historii, udávání přesného času a tak dále. To znamená, v tomto kontextu a síla toho systému není v tom přesně, co je na té oběžné dráze, ale to, že se na něm mohou prostě budovat různé aplikace. Byl bych tu dlouho, na to jsou celé semináře, úplně přesně ti, kteří takovéto systémy původně vymysleli, tak ty aplikace všechny si nemohli ani představit. Je to v podstatě i dneska, je to celý boom a široká škála. Například riziková těhotenství. Donedávna museli být připoutány v podstatě k nějakému zařízení, aby je mohli monitorovat. Je možné si představit, existují programy, že to přímo má na těle snímače a může v podstatě chodit a pohybovat se kdekoliv a online, to znamená hned, prostě okamžitě je někdo v té centrále schopen někdo vyhodnotit, že teď přesně nastala ta chvíle, kdy za chvíli by bylo už pozdě. To jsem řekl jenom jeden příklad. Já nevím, ohrožené druhy, do zemědělství to má prostě výborné dopady nebo může mít a na tom všem se pracuje. Čili v tomto kontextu, a protože my jsme dobří v té České republice, celá řada jaksi podniků, firem, vysoké školy už dlouho pracovali na různých aplikacích, které připojovali jakoby na ten systém GPS, tak řekněme, že dále pokračují a máme v tom docela dobrou tradici a možnost jaksi se uplatnit. Jenom pro vaši informaci, dostalo se mi do rukou informace nebo prostě studie z Velké Británie, kde sektor kosmického jaksi průmyslu a aktivit v krizi byl, jestli ne jediný, tak jeden z mála, kde byl meziroční růst jaksi aktivit pořád kolem 10% a kde rostla zaměstnanost, která v tomto sektoru předpokládá jako velmi kvalifikovanou pracovní sílu. To znamená, že to je příležitost podle mě pro Českou republiku, dává to šanci prostě potřebu školit a tak dále. Druhá otázka byla, že se objeví názory, že ve vesmíru je příliš mnoho zbytků z raket družic a jestli to může být již nebezpečné, jaký je názor na vytvoření vesmírného řádu pro vypouštění družic a raket. To je velmi složitá otázka na dlouhé povídání. V zásadě ano, máte pravdu, je toho všeho už příliš mnoho, zejména na některých typech oběžných dráh, to jsou takzvané geostacionární dráhy, které z hlediska fyzikálního principu je v podstatě jenom jedna jediná pro všechny a všechny ty satelity takzvané, které potřebují tu geostacionární družici, aby retranslovala, tak v podstatě by měly být jaksi na jedné dráze, pak je tam tlačenice. A jestliže ještě v době mého letu se říkalo, že není žádný případ prokazatelný, kdyby došlo k nějaké srážce dvou jaksi těles vypuštěných člověkem nebo zbytku z těchto těles mezi sebou, tak teď už to tak pravda není. Došlo ke střetům a k srážkám a k poškození jedné či obou těch objektů. A je pravda, že do určité míry je to řešení. A samozřejmě u větších objektů se postupně zavádí to, že musí mít, nebo řekněme teprve budou mít, ale i součástí bude aktivní, jaksi řekněme tomu motor nebo zařízení, které je možné, aby to stáhlo z oběžné dráhy prostě dolů, aby to tam dále nepřekáželo po skončení životnosti a samozřejmě určitá reglamentace, komu jaká ta dráha a tak dále. Takže pracuje průběžně, já z hlavy nevím ten počet těch těles, které obíhaly, ale je to určitě několik tisíc dneska. Když si připomenete, nebo mnozí z vás to pamatujete, že to je jenom 50 let od startu prvního kosmonauta Jurija Gagarina,
50 let je docela slušný výkon, za co se lidi vymou, tak všude to nějakým způsobem zasvíjí. Takže i ten vesmír, jako bych řekl, ale já to myslím v dobrém, já věřím tomu, že si s tím v zásadě poradí ten budoucí vývoj. Takže děkuji za otázky, skončil jsem, děkuji.